Dobrý den, pane prezidente. Já bych se chtěl zeptat, jestli byste, co byste změnil, až budete, jestli budete zvolen v příštím volebním období. Co byste udělal? Ta abstraktní odpověď je založena na tom, že prezident malé nebo střední země by si neměl vyskakovat a hrát si do světového politika. A místo toho by se měl věnovat tomu, čemu říkám ekonomická diplomacie. Ta ekonomická diplomacie má dvě základní formy. Jednak pomáhat našim exportérům, aby pronikali do zahraniční trhy, a jednak získávat zahraniční investice. No a když to prezident dokáže, když bude společně s dalšími rokovat, no tak pomůže růstu životní úrovně, pomůže pokles nezaměstnanosti a splní svoji roli. Opakuji ještě jednou, to, co